No ne, tak vy, váš případ, vy jste obdivuhodný případ, že jo, tak vy hrajete pořád, nebo pořád máte aktivity různý, počínají kalendářem. Jsem měla premiéru před týdnem. Před týdnem, no, kde? V divadelní kavárně v ABC, to no. Jsem dostala, že ten prostor můžu využít ke svým devadesátinám a že si tam můžu dělat jeden den, co chci. Aha. A tak jsem tam udělala scénické čtení Bokača Necudné povídky. Mm-hmm. No a hraje... A že zrovna tohle? No, protože já jsem moc ctila, hrozně se to líbilo, a jsem to dostala k Vánocům, tu knížku. Aha. A tak jsem se začetla, jo. A řekla jsem si, že dlouho už nic humorného nebylo, kromě vaší ty show, že? Jo, jo. Čili Bokačo a já vlastně. Ano, ano, tak kdyby se to takhle vzalo, tak to by bylo. No, ale na druhou stranu vy jste dělala i v alternativních divadlech nebo na malých scénách. Pořád hrajete, že jo? Tak to řekněte, co hrajete ještě. No a teďka hraju v Řeznický, no. Hraju Mydlibabu 15. rok. 15 let. 15 let. Gratuluju. A pokaždé je to představení jinačí. Jo, no, teď ne. No ale prosím vás, u vás je zajímavý i ten váš osobní život, tak vy jste vlastně... Byla ženatá s Josefem, pak jste měla jinýho partnera, že jo? Dva. Dva ještě? Ne, ještě jednoho. Jednoho. Pana Hanuše, ne? No, no, no. No, no. A s tím jsem se rozvedla. Rozvedla. A co to, že jste byla taková, že jste tak jako nespočinula v rodině? No, protože já jsem měla ten malér s těma dětma, že jo? Že jsem nemohla pak mít děti, ale na začátku jsem mohla. A to jsme právě za totality museli jezdit na nákladních vozech první neděli v květnu recitovat. Jo. Na náměstí, jo. Takový to jen dál a jo. Tak. No a my jsme tam ještě nedojeli a ten hoch, který měl ten nákladní vůz, tak neuměl s tím, vůbec to jsme nevěděli. A takhle se zatáčel tady u Vinohradské tržnice a ty všechny židličky, které on nepřipoutal, aha. Se posunuli na tu jednu stranu a to auto se nachýlilo na bok a my jsme vylítali na tu kamennou dlažbu. A všichni auta. Měli těžký zranění. No, já jsem měla tohle, ale měli Mařena Motlová, no to si nepamatujete. Pamatuju, paní Motlová. Výborná herečka. Ano. Tak měla zlomenou páteř, pak už celý život. A tohle byl důsledek vlastně toho zdravotní. No, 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 no. No, ale jinak vy jste jaksi... No a kvůli, jo, a kvůli tomu vlastně, že jsme nemohli mít to děťátko, tak jsme právě si řekli, že si najdeme někoho jiného. Ale pořád jsme byli kamarádi a on, hráli jsme spolu jo, na scéně to. No, ale tak... Byli jsme, jako měli jsme se rádi. Ale Josef byl taky takovej v módě, to že jo? No, u Josefa já jsem porád musela šít ty loutky. Ne, ne, ale on byl hezón, že jo? On byl hezký. Hezký byl a on hrál ty milovníky lirický. No, no. A holky po něm teda jeli strašně. Strašně, jo. No. Si vůbec neumím představit. A hodnej byl taky. Ano. No. Ale neměli jsme to děťátko, tak jsme si každý našli ano. Někoho jiného. A já už jsem potom nemohla, když nás vysypali za to. Ale vy jste pořád pak měla averzi, když muž takhle něco jet, tak vám to pořád vadilo? Pak už tak ne. Pak už tak ne. Ne, ne tohle bylo ta puberta jo, v té a tohleto. To byly jiný rozměr všecko dneska, ano. Že se holky zamilovávají do kluku úplně, že mají ten internet a tohle Facebook a, to. A u mě, jo, když to tenkrát ne. No, no ale on jako ten projev toho vzdychání byl i v tom verbálním projevu jako ahoj Lubo. Ne, to neříkali. Ne, ne, ne. Ne, ono, to bylo, stačilo vzdychnout no, no, já se a koukat. A už jo, takhle, to stačilo. Že se na vás podíval, udělal... Takhle ne. Takhle ne. Ne. Ne, já zase neumím tohle, no. No, ale
tak se to naučíte, naučte se to. Má to cenu ještě, jo? Má. Když na vás koukám, tak má. Ještě, jo? A teda jak to má být? Víc jako... No to tenkrát. Hele, to vzdychnutí, to bylo takový, že jako bych chtěl mluvit něco, a není možný... ale neuměl ty slova. Jo, takhle. A tak vzdych. Jo, takhle. A potom taky tak koukal, že oni tak koukali takový ty oči vorosený. No a... vorosený, takže měl někdo suchý oči, nejde, ne? Ale jo. Jo. No, to tenkrát oni byli tak přecitlivělí, že se jim to vorosilo samo. Opravdu? Ty oči teda. Ty oči. No a... a co ty holky? Co ty holky taky vzdychly teda, když se jim líbil kluk? Ne, já nevím, já jsem u těch jiných rand nebyla, jo. Akorát, jako když to bylo se mnou, že jo. No ne, tak, já čili, on vzdychnul, ne, jen si prosím, na zdraví. On vzdychnul, měl vorosený oči, tak to bylo jako, nebo takovej vás zaujal. No, zatímco přišel nějaký sucho koukal a žral housku, to... Ne, ale hlavně musel být chytrej. Teda. Chytrej. Jak byl pitomej. No, tak... Já jsem z venkova, že jo, tak ono jich bylo tenkrát dost, jako. Ale v Praze taky asi byli pitomi, že jo. Ale taky, měl, když měl rád básně. Jo. To já už jsem blbnula teda s tím divadlem, jo. Ano. A tak já jsem přes ty básnička, začala jsem taky psát básničky ve 13. Našla jsem to tuhle. Jo. Ano. No ale jak jste se dostala k divadlu vlastně? Vy jste nešla studovat přece. Já jsem byla, jo, na konzervatoři. Na konzervatoři. Ale to byl ještě Hitler ke konci. Mm-hmm. A pak bylo to osvobození a to už jsem jako šla do divadla. To už jste šla do divadla. Ale tohle bylo za totality a já jsem byla v tom Náchodě, že jo. A já už jsem od malička, už v 5 letech jsem byla u babičky a už jsem porád něco takového divného jako podnikala. Uh-huh. On nikdo proto neměl smysl, já jsem měla segru, ta to neměla ráda. Brácha dodnes nemá rád divadlo vůbec a nikdy mě neviděl, byl hodně starý jako já a nikdy mě neviděl hrát. Nikdy? Když jsem byla v tom Náchodě, tak nikdy na to nešel. Jo, tam na to nešel. On to prostě neměl rád, on byl úplně jak z jinýho. Musí jako ty rodiče taky trošku a musí vidět ten příklad, jak ty rodiče se chovají k babičce a k dědovi a oni na to koukají. Hmm. A když je to špatný, jako dneska hodně takových studený vztah, tak oni se to naučí taky. Tak ona ale se ta doba tak vyvíjí, že jo? Ona je... Bohužel. No a tak on je takový jaksi tradiční pohled, že vždycky těm starším se to, co přichází, nezdá, že jo? Já vám řeknu, já si myslím, že ten svět by mohl být pěkný, že to pěkně stvořený. Pěkně stvořený to je. To si myslím. A jsem hrozně naštvaná na lidi a čím dál víc, jak oni to kazej na každém kroku. No a teď víte, já jsem napsala tu hru vlastně o konci světa. Mm-hmm. Jí hrajem už 3. rok v Kolovratě, protože to tenkrát měl být. Jo, to je pravda, to se čekal konec světa. Ale pak ano. Z toho sešlo a... Byla jste z toho nějak smutná? Že to sešlo? Hmm. No já to pokaždý musím měnit, jo, ten text. Ten text. Teďka říkám vlastně, že pambu na to neměl, jako je dobrák, a že nechal tu přírodu, aby se pomstila za to, co se s ní dělá. Že jo. Že příroda je přísná. Mm-hmm. Tak si myslím, co jsi se mě to ptal? Ne, tohle to, jestli vás mrzelo, že nebyl konec toho světa. No byla jsem ráda, to víte. No. Já jsem si říkala, co všechno bych musela udělat, že jo. No, no to ale... ono by to možná nebylo potřeba nic moc dělat. No, oni jsou různý zvěstí. Já jsem četla tu americkou knihu, pardon, tu o tom konci světa. A ono to není jako žádná legrace. Není, no to no, myslím. Ale nikde nepíšou, jak to asi bude vypadat. Já to mám v té hře. No, já jsem si to vymyslela. A tam to máte jak? To vám nebudu říkat. Proč? No byste už nepřišel na to. Že bych na to už neměl pročít. Ne, ale
nebude to tak, jak si myslíme. Ne? Mm. Ale vy jste dělala i astrologii a takové věci, že jo? No, astrologii jako už nedělám aktivně, protože mě líto času, že jo? Jo. A potom já se nechávám ovlivnit hrozně. Jo. A když se podívám, kam mě to jde, tak mě to ovlivně, já se bojím. Ano. A já nenávidím strach. Chápu. To je jedna z věcí, kterou nemám ráda. Chápu. A snažím se, abych i takhle neměla strach, kam půjdu. Podej, to někam chápu. Půjdu. Všichni půjdeme někam. No, ale ještě si počkáte, že? To nemusí být pravda. No. Já tady vyjdu, spadne taška z baráku a... No, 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 to víte, že jo. Protože jste řekla, že se to může stát. Hrozně je to rozesmálo. Proč se směje? No tak, to tak bývá. Je to vám, musím něco říct. Promiňte, já jsem pila kafe a to, no, to jo, se hrozně škrábe. A tady máte vodu, ale... kdybyste chtěla ještě. No tak vodu tak moc ne. No jo, radši. Souvisí, ale souvisí to s tím věkem. Uh-huh. Šla jsem po Bělehradský, já tam bydlím za rohem, uh-huh. A teď tam bylo dost lidí a taková jedna, no babka, ona to byla, takových vypadala na 100 a tak. A, tak mě uviděla a říká, Ježiši, paní Škoděpové, my jsme stejně starý, že jo? Teď já jsem dělala, že jako tam nepatřím, že to nejsem já. Jo. A ona říká, jo, vy už jste hluchá, to až tě vidím. Slyším. No. Ale to jsem řekla jenom k tomu věku. Jako, že ne, ale ono to ve vašem případě, ona neměla tušení. Jo. Jaký je mezi váma rozdíl, že vy, ne, že vy byste mohla ještě na Spartakiádu, že jo? No, ale to já jsem si chtěla vzít dneska krátký sukně. Jo. No, ale pak jsem si řekla, ne, že by to pohoršilo, tak jsem si vzala dlouhý. Dlouhý. No, ale tohle je obdivuhodný. A nosím je ještě takový pod kolena trošku. Ano, ano. Ale to je obdivuhodný, ale ta kondice nejen fyzická, ale i psychická. Myslíte si, no, že... No, psychická to jo. To já se šprtám, já pořád hraju. No. A mám ty monodramata strašně dlouhý. A těžký a jsem na to sama. No. Já jsem včera měla Midlibabu Řeznický. Tu hraju 15 roku. Mm-hmm. A šprtala jsem se to, no, takový 4 dny. Jo. Ve dne v noci. No, kolik je to stran? No, to je asi 15 stran, ale hustej. Hustej, no. No a to jako, to herci, to už to musí přijít samo, ano. To bych nezvládla. Ne. To nechám bejt, ať si to samo. Jo. Ale musím umět prostě to. A nebo zítra ráno to přijdu domů a začnu se šprtat cikánku, monodrama, Cezar a drána, zase v ABC. A teď se to plete, že jo? Tam ty slovíčka s těma dle. No, to se plete i hodně mladším. Když je to monodrama, tak tam je to ještě o to těžší. No, to je opravdu... A to musím říct, že ten mozek... Ještě vypadá slušně. Akorát, že ztrácím věci, no. A to vy taky možná. To já asi tak 55 let. Já. Ne, to buďte takže, si jistá, že mozek je ve vynikající že tohle kondici. S tím mozkem, ale to dělá ta profese. Taky. Protože to je cvičení. Člověk by měl pořád cvičit nějaký ty svaly, jo. Tohle cvičit. A no, cvičíte? No, tak někdy jdu do grébovky, to jako jo, ale teďka, když je takové ošklivo, když je tma. Je tma, no. Já člověk nevím, jestli už je konec světa nebo ne, že? Vy máte pořád, a vy trošku byste ale chtěla ten konec světa, ne? Ne. Ne? Ne, já si myslím, že by to nebylo příjemné a že se o tom jen takhle mluví. Já si to myslím, že on, tak. Že on nebude bourat to ten nahoře, co tak pěkně udělal. Co tak pěkně udělal. Já zase nejsem takový znalec. Tohle to je hlavně na to, vy za to taháte, že jo, jsem si všim vždycky. Že jo, a ten jeden tahá toho druhýho? Ten jeden se tahuje druhýho, ten no, druhý a vždycky za tohle se chytnete a prásk s tím druhým, že jo? No. A ono je to ale tuhý do ruky hrozně. Je to, ono bys to jinak roztrhal. Jo, ale já bych se o to poškrábal, o tohleto. Jo.
Ne, ono to změkne, když se trošku spotím, tak ono to změkne. No takhle, že se navzájem promáčíte a změkne to jako... No a teďko další věc je, tam je nějaký růz, že jo, s kterým furt nemůžete vyhrát nebo co. A proč? On je takový menší trošku a to mi nevyhovuje úplně, takže... No tak samozřejmě... si ho někam do kouta, ne? Nebo? Kdyby to šlo, tak bych se samozřejmě nahnal. A ono to nejde. On je takový... jsem s ním měl 3 zápasy, vždycky to bylo takový vyrovnaný, ale vždycky jsem prohrál. No ne, ale vy máte jakou strategii toho zápasu? Já mám takovou, že si ho prvně unavím a potom... A pak si ho doděláte. Pak jako. Si ho dodělám, no. Jenom, že si ho unavíte to, jako to úplně nevyšlo. A pak? Pak no a tady... většinou začínám já, když oni jsou unavený a vidím ještě, jak se unavujou víc, tak mě dochází energie víc a víc a... Potom já teprve začínám. Tady máte takový supí jako trošku? Dá se to tak říct. Jo, no. Že cítíte, že už chřadne, tak ho doděláte. Tak. No ale tak jak to, že s tímhle vám to nevychází, s tím Rusem? Tak teďko naposled jsem se s ním pral na olympiádě, od té doby se nepral nikde. A tam to nevyšlo o kousek, no. Tam jsem prostě, jednak jsem měl hodně těžký los, už od začátku, vlastně v prvním kole jsem šel s Japoncem, který byl nasazený jako 4, byl to mistr světa z roku 2010. A ty Japonci jsou hodně dobrý, co? Jsou hodně dobrý, jo. A čím jednak, to je? Jednak to judo pochází z Japonska, takže tam asi trénuju ještě asi o něco víc než tady. A vy furt o tom tréninku, no tak přece to není, tak když budu trénovat 23 hodin denně, tak budu mistr světa, nebo co? No tak to zkuste, no tak... To zatím bych nedělal, ale... tak musíte mít taky nadání nějaký, ne? Tak samozřejmě asi ten talent tam taky hraje svoji roli, možná i to tak, zdraví, když vydrží. Ale my jsme to nedopověděli, takže tam jste měl blbej los, jste říkal, že jste napad na toho Japonce hned ve čtvrtým kole. To jsem teda v prvním kole jsem šel s tím mistrem světa z roku 2010, toho se mi podařilo teda porazit. A pak jsem ve druhém kole šel s Rusem, to byl mistr světa z roku 2011, takže jsem měl takový superový los. To je teda super los, opravdu. Prostě byste světa, pojďte sem. A tam chyběl kousíček, no. Tam jsem šel celý zápas dobře, vedl jsem celý zápas a 40 vteřin dokonce to nevyšlo, no. A jako, a teďko ještě já nerozumím dobře tomu hodnocení tam. Jak se to tam počítá? Tak důležitý je hodit na lopatky, na čistý záda. Na čistý záda. Tak to je ipon, to končí zápas a vyhraju. To je něco jako když je na obou lopatkách. No, když ho hodím. Ale posuzujou to rozhodčí, ne? Posuzujou to rozhodčí. No a co, když on je na obou a oni říkají, byl na jedný? Tak já s tím nic nezdělám, no. Tak se peru dál a snažím se ho hodit pořádně na ty lopatky. Ještě jednou a teď už vám to stačí. No, ne, a ty rozhodčí jsou regulérní, jako nemusí mít člověk obavy, že to taky jako někdy je takový. Tak já myslím, že to je asi v každém sportě stejný, že prostě když je někdo doma, tak asi trošku mu víc nadržují. Malinko. Ale jako v poslední době se to snaží, že už to tolik nejde, že už je to jakoby kamerově hlídaný, že to je přehodnotí vždycky, takže už to nejde tak lehce, ale samozřejmě občas se to ještě stává. No. A vy, to věřím, no, když přijde ten úspěch, tak určitě. A takhle třeba, když vás někdo naštve v hospodě nebo tak? Ne, tak já jsem takový klidný, takže já... No dobře, jste klidný, ale tak jsou frajeři, který naštvou i klidnýho, jo? Tak já myslím, že to jde vždycky nějak vyřešit, že se nemusíme... Já si myslím, že jsem vypranej dost z tréninku. Z tréninku, a... takže už vás to tak nebaví. No, no. Že bys... To mohla být rychlovka, že by to nevzdal, že jo? To jedině. A máte třeba nějaký speciální postupy s jídlem a tak před zápasem? No tak to je asi ten jediný problém u mě, protože já si úplně tohle to nehlídám. Maximálně, když mám před nějakou větší soutěží, ať je to mistrovství Evropy nebo mistrovství světa, tak to se snažím držet. Asi i kvůli tomu, že hubnu nějakých 8-9 kilo, takže... Hubnete 8-9 kilo před zápasama, jo? No. Pak z kolika? Ze 108-9. Ze 108-9 na 100, jo? No. A to kvůli kategorii, jako? Tak, protože já se paru vlastně v kategorii do 100 kilo, což je jakoby druhá nejvyšší, potom už je otevřená. No a proč byste nešel s těma 108 do té vyšší? Tak ono se těžko tahá, jako když tam nastoupí proti vás 170-kilový nebo podobně. No, to baví vyhrávat, jo. Tak ono to je potom těžký. Má ruku a... A další. A další, no. No, tak jako asi jednou třeba možná budu muset, no, protože
jestli to ještě půjde nahoru ta váha, tak potom asi hubnout 15 kilo už taky nebude jen tak. No dobře, ale vy jako před zápasem hubnete, to znamená nejíte, to tam jdete hladovej? No ne, tak my máme vážení večer před soutěží, takže tam stačí, většinou když projdete a pak celou noc můžete tankovat, ne? Ale zase musíte se postavit ráno. To je docela důležitý. No ale tak na vás, když ten vazon, když jste do 100 kilo, čili nikdo nesmí mít takzvaně víc než 100, ale večer, že jo? Hmm. Čili ráno mají kolik? Tak většinou přiberu těch 6-7 kilo zas, no. Do rána? Co děláte? Máte večer 100 a ráno 107? Mám, no, tak většinou jakoby všechno hubneme na vodě, takže my se odvodíme a potom se dopijeme a máme to zpátky. Jo, takhle, vy se úplně jako vysušíte. No. A jak? Jak? Běháme, nepijeme, možná kafe si občas dáme. Jo, jo, abyste to dostali všecko, ve. Pak se schlí, se zvážíte. Jo. A pak halalala. Jako většinou to je sranda, no, když stojíme, já nevím, je nás 20 třeba na tom vážení a teďkom nastupuje první, zváží se, čapne tu flašku vody, vy jste ještě vysušený a teďkom to tam do sebe klopí, tak a koukat se na něj, tak to je dobrý. A když jste se zváhy, tak si dá vodu? No, to také, no. A já bych vážil těsně předtím. Tak to bylo, ale teďkom tenhle rok se to přehodilo, protože většinou, když bylo vážení ráno, tak potom ty lidi byli trošku mimo a naši jince už nepodali takový výkony. Jo, byli malinko malátní. No. A jednak nemůžete spát v noci, protože ono, když hubnete těch 8 kilo, tak no to večer věřím. Už asi neusnete jen tak. To věřím. A nebo takže se vám zdá osáře, že jo? No. takže takhle, no a teďkom to změnili a myslím si, že to je asi lepší, no. Že prostě večer vylemtáte vodu, jdete v klidu spát a prosím vás, co tomu říká vaše partnerka, že se furt perete? Tak, když si, ona si mě takovýho našla, tak já myslím, že snad je spokojená. No. Jak tak si vás našla? No ne, tak já jsem, našla si mě, když jsem ten sport dělal. Tak. No takže to věděla od začátku. No, takže já doufám, že žádný problém si nemá. No tak to já myslím taky, ne, to se, že nám líbí, když vyhráváte. No. Kdybyste přišli pak já zmlácený, mohlo by se to změnit, jo? No to je pravda. A jak ono to pak je, jako, když jste v takovýhle formě teďko, že jste mistr Evropy a to, tak co tam je největší hrozba, že se objeví nějaký ještě takový, jako? No tak ono není zase jednoduchý potom přijít na turnaj a když všichni vědějí, že jste, já nevím, světová jednička nebo světová dvojka, trojka a tak nastupovat už proti světový 50, tak to taky není úplně jednoduchý, jo. Protože když vás porazí, tak zase se bude psát, proč vás porazil a poslouchat to ze všech stran, tak je jednoduchý, takže teďkom jsme zvolili, že startuju na méně soutěžích, jo. Letos jsem startoval na 5, docela mi to i, myslím si, že vyšlo, jsem na každý měl medaily, takže myslím letos si, že letos každý závod medaile, jo? No, letos a vy prý máte strašnou sílu, říkají. Jo. No tak říkají to. Jo, já o tom nevím, nebo no říkají to. No, tak asi to bude pravda, no. No ne, kde jste ji jako sebral, nebo co? To budete říkat tréninkem, jo? No, tak ty taky na ulici nenajdu. No ne, tam ty taky trénují, nemají takovou sílu. Tak já myslím, že tam mají ještě větší sílu, jakoby, že všechno není úplně o síle. No to je jasný. Když vezmu toho Rusa, tak ten má ještě dvojnásobnou sílu třeba. Ten Rus, jo. No. No a to je pro ně typický. A třeba máte takové, jako, že s některým se perete, tak jako spíš kočkujete a některý vám fakt leze na nervy? No tak samozřejmě jsou soupeři, který mi vyhovují, který mi nevyhovují. Ať už vezmu třeba Holanděna Grola, tak ten mi absolutně nevyhovuje. Jo, a proč? Co dělá? No takový nepříjemný. No. A jako jak? Jako? A má třeba nějaký řeči přitom? To řeči nemá, ale spouzí se, no, trošku. Spouzí se? To je hajzl teda, že? O co mu jde, jako, nebo co? Ne. Takže a vy si přitom neřeknete nikdy nic, jako? Ne, tak zrovna s tímhletím jsme si ještě neřekli ani ahoj, takže. A on se vzpouzí, jo? Jak dlouho mu to trvá vzpouzení? No tak dokud buď, že mě porazí, nebo dokud jeden nevyhrá, no.
No ne, ale já myslím, a s některýma si řeknete něco, jako... Jo, tak jako my většinou jakoby v roce trávíme času společně, protože my jsme takový jakoby zvláštní sport v tom, že musíme trénovat jakoby po kupě, protože nejde trénovat jakoby třeba jenom, ať už vezmu jenom tady s Čechama, protože bychom pak nevěděli, co jakoby ostatní dělají a jak se perou, protože tam je velký rozdíl, když vezme třeba Asii nebo Evropu, tak Asie je technická, Evropa zase silová, takže my vždycky volíme, že jednou jsme v Asii, trénujeme jednou v Evropě. No a oni, ty Japonci tím, že to vymysleli, tak oni v tom pořád jsou ohromně... Dobrý, a tak, čím to teda hlavně je, tím tréninkem? Tím přístupem, no tak oni mají tříhodinový tréninky ještě díl a mají to normálně na školách, na univerzitách, takže tam to dělají odmala a proto jsou nejlepší, no. To je asi v Česku to asi takhle nebude, no, nikdy. No, ne, samozřejmě tak, bylo by to hezký, no. Ale vy jste po mnoha letech velký úspěch, že jo? Tak to jsem, ale zase taky úplně jakoby trénovatej s nikým není a když tady není s kým trénovat? No tak nemůžu to srovnávat s Japonskem nebo s Koreou, tam přijdu na trénink a je tam 300 lidí. No a tady, no tak by si vás tady bojí, že jo? 30, no. 30. No a to jsem ještě přidal. No jo, ale ono taky, že jo, co to je za trénink? On jde, co máš dneska? Dneska se nechám seřezat od krpálka a pak jdu domů. Ne, tak my se řežeme navzájem, tak to taky nejde, abych jenom dál... Samozřejmě jsou tam výjimky, kterým bylo, já nevím, 35, ale většinou odchází dřív, protože ono, judo je hodně náročný se zdravím, protože většinou odchází, ať už se zádama, s kolenama, s ramenama. Ono se vlastně tak dá na dežuristu počkat a pak, když je takhle to, tak přijít a říct tenkrát, jak si mě, hele, a dá se to s ním vyřídit, že jo? Dá. No ne, ale tak na to si musíte dávat. Pozor, vy máte bratra, který vám dělá sparring partnera, nebo co? No, my jsme právě jakoby odmala už trénovali v Jihlavě, pak jsem semkom šel, už tady v Praze jsem 7. rokem a brácha je myslím 4., takže jakoby teďkom trénujeme normálně společně, jako když jsme byli v Jihlavě, vlastně byl se mnou i na olympiádě jako sparring partner. Takže normálně se vždycky připravujeme společně na všechny turnaje. A vy nemůžete na večírky a takový věci moc, ne? Tak občas ne, nejde. Občas, jako. No jo, tak to víte, vy říkáte, že já navozuju situace, které neexistují. Vy netušíte, co vzniká za situace při porodech. No, si neumíte představit, co to je mít vlastní dítě. Ako když ta žena rodí. Ale to s porodem nesouvisí. No ale je možný, že ještě, že jo. Tak jste mladý zatím a... Ano. Ono zase máte výhodu, že jste porodník, protože ženy k ním tak jako inklinují k těmhle těm lékařským disciplínám. Oni mají pocit bezpečí, někdy mylnej, ale mají ho. Je to asi tak, jako to hovoríte. No tak ono to, jak říkáte. Ale je to většinou taký, víte, první dojem, jako prostě, že ten... No to je jasný, že to je jenom první dojem. No, jako, že ten lékařský stav, že je to takové dobré a tak. A tak vy máte čtvrtý šťastný vztah už? Čtvrtý. Ježiš. On to počítá. Ano, čtvrtý. Čtvrtý! No tak to klapne už, ne? Prosím? Nerozumím si, ne? Teď už to klapne, ne? No, teda já si myslím, že ano. Jo? Ano, já mám taky pocit, že ano. A ona je taky lékařka, tady paní partnerka? Ano. Taky, no. No, přesně se to vyvíjí, jak to známe, no. No a děti zatím neplánujete, že byste jako porodník si to jednou zkusil? No, tak já i trošku plánujem, ale nechce ona. Prosím? Nechce ona. Nechce ona? No. Bo ona už má, tak... Z manželstva jako prvého. Oni mají takovej půd, že poznají kvalitního. Ne, podle toho by som byl nekvalitný, jo. A to ona, když nechce, tak... No jo. A jako, jak to teda bude dál, nebo co? Tak budete spolu, ona má to dítě tamto a... Tak uvidíme ten život. Uvidíme, no. Áno, jsou také zmeny a... Já jsem sám taktěž jako na to nějaký zvedavý, alebo no... Jste, jo, tak to je hezký, že jste pořád zvědavý, no.
A ona je v jakém oboru jako doktorka? Gynekolog porodní. Ona je gynekolog porodní? No, no. Jo, takhle, člověk, vy jste úplně z jedné profese. Ty mají velmi silný ten instinkt. No že jo, ta žena chce kvalitního otce. No a tak... Zatěl jste do živého. Zatěl jsem do živého, no. Ale tak, kdybyste... Velmi osobná otázka. Ne, to já jsem si spekuloval pro sebe, tak. No tak, jo. Ale tak je mě to nevadí, může se pýtat na čokoliv. Ne, ne, ale řekněte mi, čili vy žádný zásadní doporučení nemáte. Myslíte, jako, co se týká čeho? No, jak rodit. No, radši v nemocnici spíš než doma. Nebo v porodnici spíš než doma. No samozřejmě mám, Je to také, samozřejmě by to malo být nemocnici. Ono se to nemusí samozřejmě volat nemocnice, může se to volat. Porodní dům. Aj, no dajme tomu ten porodný dům, ale keď ja osobně ten názov porodný dům jako nějak nemám rád. Nějak mi to neznie dobře, ale... No, tak jak byste to ale, nazval? No, to názov nemusí mať, ale... Ale prostě, takhle, že to je anonymní barák jako nějaké. Tam je, tak, dajme tomu, ano, tam je skôr důležité to, ako by to bylo vybavené. No to jo, ale ten název je taky pro ženy důležité. No, dajme tomu, ale ta porodnice to může zostat, je to takové. No ne, tak nemůžete říct, to je ten šedej barák u řeky a tam běž a... No, hovorím, že by se to mohlo volat tak, ako se to volá porodnice. Porodnice? No, tak porodnice, oni pak říkají porodnice, porodnice, aby bylo vidět, že to je něco jiného než porodnice, no. No, může to být i ten porodný dům, no to je také jako nejčastější. To no to si vám řekl na začátku, abyste řekl, že se vám to neznám. No, lebo mně se toho moc ten název nepáčí. No to jste říkal, no. A nakonec jste mi to navrh. No tak, lebo mám taky pocit, že vám se to páčí. Tak. Ne, vůbec, ne. Já bych to ani třeba... Je to také nejrozšířenější, ano, ten název porodný dům. No tak, no, já nevím, dům vzniku, to jaký divný, ne. Takový hnusný to dům hlavně. No tak nějaký... No, no, ten dům, to mi tam nehrá, jako mě, jako ten dům, no. No, dům je divný, ne, tak, že, no, tak bychom měli vymyslet nějaký, ne, aby to ty ženy, jako, nejen přitahoval, měli pocit bezpečí. No, například to je zajímavé, jako, teda se nechcem povaz opakovat, ale to jste, ten dům vzniku, jo. To vy byste vzal, jo? No, to, no, to nejde. To nejde, dům vzniku, čeho, jako dům a... Já bych to nechal porodnice, jo, to je to... Porodnice. Ne, tak vy rezignujete už na ten název jenom. Ne, já nerezignuju, to je pro ně to není pro ně důležitý. Kdyby to byl Betlémek, no to je blbý, ne. Ne, tak nějaký název. Ale ne, to je dobré, jako. Tak vám se zatím líbilo všechno, včetně toho, co jste zavrch. Jste řekl, porodní dům se mi nezdá, ale mohlo by se to jmenovat porodní dům. No. Betlémek taky nejde. Tak já nemám umělecké sklony zase, to jsou ne, také, umělecký. Že vymyslej názor. Já se vás tam jako porodníka, gynekologa, který ten problém... No, to je jako pro mě to není důležité, jako by se to volalo, důležité by bylo, tak si sama pýtal, jako by som si to představil. Dobře, já bych vám chtěl říct, že mě se zdá důležité, aby se to jmenovalo, aby ty ženy, pacientky měly dobrý pocit a vyvolávalo to v nich pocit bezpečí ano, a jistoty. No tak, tak jak by se to mohlo jmenovat? No nevím, stále chcete ode mě ten názor. No. No přesně ten, no tak hledám ho s váma, už se vám nabídl dvě alternativy, vy nic zatím. No, ale vy znáte ty ženy, vy jste s nimi denně v kontaktu, vy víte, co oni potřebujou za ten... No to všetko vím, to oni teda stále jako hovoria a teda... Ale tomuto jsme se nedostali, že jako by se to malo volat, jako... Ještě to, že to je také důležité, no ještě jste o tom nikdy nemluvili. No nejak ne. No, ale chápete, že to je důležité? Hovoríme o tom, ako to bude všetko prebiehať a kde to bude prebiehať a teda akou formou, ale to, že teda ako sa to bude volať, to konkrétne miesto, tak všetko. No ďalej to v obrazce tady teďko. Já chápu, že v rámci vaší práce, ale to není tak možný. No tak ten název, tak to proberte s ním a řekneme si to příště. No tak co jste chtěl říct? A kedy příště? No až budete vidět ten název. No ale už to nebudem, je? No tak mi ho zavoláte aspoň, ne? Dobre, tak to... A já tady řeknu, Richard van Koskanu vzkazuje, že se to má jmenovat jesličky, nebo já nevím co. No jak by se to mohlo jmenovat? No, s těma normálně má dostáváte do úzkých, to je... No ne, tak ale... No jako, no tak... Tak asi vás... Doupátko, doupátko. To je divný, ne? To vypadá... No, se říká hamlivě doupě, že jo? Pani Luba, jak by se měl jmenovat takový dům, kde by se rodili děti, tak jako, ale aby to nebyla porodnice, aby to ty ženy nedeprimovalo. Něco jako útulek.
Přídavné jméno až doma, si vymyslím. Přídavné jméno až doma. A ten útulek, aby tam byl. Jo. Jo. Lidský útulek, a je to divný, ne? Protože útulek je takový to, jak kam se dítě dávalo, že jo? No, ale útulek je taky jako, že budou pečovat. Útulno. Jako, že ten se nemusí bát, ta paní. Jo. No. Jako já vím, útulný, ale... že to bude útulný. Útulný, no, ono by to mohlo útulné... A ono to prej není vždycky útulný. Ne, útulek není, ale to útulek právě by bylo, kdyby se to jmenoval třeba útulný... No, mě se to jinak, ale nějak moc nepáčí. Vám se nepáčí útulný? Vám se nic nepáčí a pak to navrhnete vždycky? No, tak už to potom radši ten porodný dům teda. Jako. Takže... Porodní dům. No, ano. A co kdyby to byl porodní útulek teda? No. No, to je také prezvěra to útulek, ne? Nebo líhňátko by se to mohlo. No, není, líhňátko není dobrý. To je jako myšátko už trošku. Útulný? Já spolehám na vás, protože pan Maňko navrhne porodní dům za půl hodinu. Lukáši, vy nemáte nějaký návrh? Já bych nechal tu porodnici. Porodnici. No. To je takový originální, no, normální. No. Tak útulná porodnice aspoň. To je takový kompromis. Ne, no.